Celý svět slyšel tu zprávu TASu, celý svět zanechal hovoru, celý svět vyskočil od rozhlasu a zdvihl pohledy nahoru. Dobrý den, majore Gagarine, tak jsme se tedy už dočkali. Celý svět připil vám rudým vínem, lidé vám ze stola mávali. Vyřiďte prosím na měsíci, vyřiďte mezi hvězdami, co chceme všichni dneska říci, že přijdem brzo za vámi. Já to tak zaspívat nedovedu, trémou se třese mi dneska hlas. Máte prý, majore, 27 a svět je mladý podle vás. Byla středa 12. dubna roku 1961 a do vesmíru se podíval první člověk. Sovětský kosmonaut Jurij Gagarin, ten, který nás pozval do vesmíru. My si dneska připomínáme 60. výročí, vlastně od tohoto okamžiku, 60. výročí od chvíle, kdy první člověk vzlétl do vesmíru. Zdravím vás, jmenuji se Milan Halousek, jsem předsedou astronautické sekce České astronomické společnosti a předsedou vzdělávacího spolku Kosmos News. Jurij Gagarin byl první, který vzlétl do vesmíru. Samozřejmě už před ním otevřel cestu do vesmíru Sputnik. 4. října 1957 malá koule se čtyřmi anténami, krátce po ní první pes Fenka Laika, která teda ve vesmíru bohužel zahynula. Následovala řada dalších startů až k tomu 12. dubnu roku 1961, kdy jsme se dočkali od samozřejmě prvního startu člověka. Všechno to začalo v podstatě 7. března roku 1960, okamžikem, kdy byl oficiálně spuštěn, oficiálně jmenován první oddíl sovětských kosmonautů. Prvních 20 vojenských pilotů, protože stejně jako Američané i Sověti začínali své kosmické dobývání vesmíru s vojenskými piloty. Sověti z těch řádově více než 3000 kandidátů vybrali skupinu 20 prvních, kteří začali trénovat, začali se připravovat v Moskvě v prostorách v té době budovaného kosmického centra, hvězdného městečka, centra tréninku kosmonautů. Tady máme už Jurije Gagarina v rámci právě příprav tréninku, příprav na první lety. Sověti byl poměrně rychle pochopili, že nejsou schopni připravovat celou tu 20členou skupinu najednou, že prostory ani technologie, kterou měli k dispozici, vlastně neumožní připravit všech těch 20 kosmonautů tak dobře, jak bylo potřeba. Takže už v létě roku 1960, několik měsíců po vzniku té skupiny, je vlastně ta skupina redukována. Je vybráno 6 nejvážnějších kandidátů, 6 nejlepších kandidátů, u kterých se předpokládá, že s nima bude pokračováno v intenzivnějším přípravě. Samozřejmě všichni ostatní pokračují také, ale o něco pomaleji. V té první skupině je kromě Jurije Gagarina Anatolij Kartašov, Adrián Nikolájev, Pavel Popovič, German Titov a Valentín Varlamov. Ale už krátce potom dva z této skupiny ze zdravotních důvodů odpadají. Odpadá Anatolij Kartašov a Valentín Varlamov. A je místo nich do té skupiny těch 6 privilegovaných nebo premiantních kosmonautů doplněna dvojice Valery Bykovský a Grigory Nerubov.
tahle ta skupina intenzivně připravuje, intenzivně trénuje, ale opět je poměrně brzo zjištěno, že ani těch 6 lidí není schopné to středisko přípravy kosmonautů, které se teprve opravdu staví, které se opravdu buduje, zpracovat. Takže v lednu roku 1961 je provedena další redukce a už zůstávají pouze 3 jména. 3 jména kandidátů na první let. Jurij Gagarin, German Titov, Grigory Neljubov. Další 3 z té první skupiny se připravují na pozdější starty lodí Vostok, ty ostatní se připravují na další lety, s tím, že částečně ten oddíl je redukován, tomu se dostaneme později. Jurij Gagarin, German Titov, Grigory Neljubov. Trojice, u které se předpokládá, že by opravdu měli být připraveni tak, jak zní rozkaz, zní příkaz na jaře roku 1961, že by měli být připraveni na první let člověka do vesmíru. Následující video, které teda je bez zvuku, ale poměrně velice zajímavé, nám ukáže, jak vlastně probíhala příprava, nebo se v tom případě stavba prvních kabin Vostok v Podlipkách ve centru, ve středisku, kterému velel Sergej Korolev. Tady vidíte vlastně montáž jednotlivých dílů. Tady máme vlastní kabinu kulovou, která je usazována na ten přístrojový úsek. Tady už jsou testy. Tohle je poslední let do vesmíru před letem Jurije Gagarina, kdy byla kabina i s maketou kosmonauta a se spacekem hvězdočkou vyslána, úspěšně se vrátila. Tady máme celý oddíl přípravě v tréninku, Jurij Gagarin, Valery Bykovský za ním, German Titov. Tady je celá skupina kosmonautů u prvního stupně nosné rakety. Vlastně dívají se vlastně ze spoda na nosnou raketu Vostok. Další záběry z výcviku. Jednou z velká obava byla z přistání do vody, takže bylo potřeba velice precizně natrénovat případné přistání do vody. Viděli jste vlastně kosmonauta vlečeného ve vodě v případě, že by se mu včas neodpojil padák. Zkouška na centrifuze, zkouška v barokomoře, zkouška v dalších zařízeních, tak jak bylo potřeba kosmonauty připravit na to, co je vlastně v tom vesmíru čeká. Přesněji, on nikdo nevěděl, co je v tom vesmíru čeká. Zkouška katapultáže, protože jak víme, kosmonauté nepřistávali v kabině Vostok, ale stříleli se v 7 kilometrech z ní. Tady vidíte letadlo Ilyushin, které sloužilo vlastně k tréninku opuštění kabiny na katapultovacím křesle. Když se dneska bavíme o Jurii Gagarinovi, takže jeho rodina, maminka Anna Timofievna, otec Alexej Ivanovič a rodina Jurije Gagarina, manželka Valentína a 2 dcery, starší Jelena, mladší Galina. Takže to je rodin, to jsou vlastně ty rodiny nejbližší, rodinní příslušníci Jurije Gagarina. Jako zajímavost, nikdo z nich, ani jeden z rodičů, ale pouze manželka věděla, co vlastně Jurij Gagarin dělá, k čemu se připravuje. Ale neznala okamžik startu, neznala, kdy její manžel do vesmíru poletí. Pouze věděla, že trénuje na kosmonauta. Rodiče vůbec takovou informaci neměli. A sám Gagarin to věděl? Gagarin ten datum věděl v podstatě od 8. dubna. 8. dubna zasedala státní komise. Bylo to podmíněno dvěmi úspěšnými posledními starty s maketou a s pejsky Černoškou a s jezdočkou. Ty jakmile skončí, ty oba dopadly dobře. Už na Bajkonuru zasedala státní komise. Posádka už byla, jak Gagarin, tak Titov už byli v té době na Bajkonuru a vlastně 8. se dozvěděli, že poletí Gagarin a že by ten start měl proběhnout toho 12. Takže 12. dubna roku 1961 kosmodrom Bajkonur v kazašské stepi. Tady máme
jak kabinu Vostok, tak nosnou raketu stejného jména, nosnou raketu Vostok. Nosná raketa Vostok, vycházející z těch R7ček, Semiorek Sergeje Koroljova. V podstatě můžeme říct 2,5-stupňová raketa, kdy vlastně první stupeň hoří společně se 4 přídavnými motory, následně teda potom je tam ještě druhý stupeň a kabina potom má ještě vlastní motor. Tady máme kabinu, kulovou kabinu, v které seděl kosmonaut. Tadyhle to je vlastně kus nebo část servisního přístrojového úseku. Tadyhle jsou kulové nádrže s kyslíkem a dusíkem pro tlakování kabiny. My všichni víme, že cesta Julie Gagarina byla poměrně krátká. 108-minutová cesta, jeden oblet země. Když to rozprostřeje tu jeho trasu na zemský globus, tak start z kosmodromu Baikonur 6.07 světového času. Let nad východní částí Sovětského svazu přes Kamčatku se dostává nad Tichý oceán. Zhruba v tomto místě v 6 hodin 37 minut vstoupila kabina Vostoku do zemského stínu, takže tu další část trasy letěl Jurij Gagarin ve tmě. Někde zhruba v těchto místech, kdy se kabina dostávala ke spodní části Jižní Ameriky, se poprvé svět dozvěděl o letu Jurije Gagarina. Moskevský rozhlas v 7 hodin světového času, v 11 hodin jejich moskevského času oznámil, že do vesmíru zlétl první člověk, sovětský kosmonaut. V tom okamžiku už major Jurij Gagarin, protože krátce předtím byl mimořádným rozkazem povýšen o 2 hodnosti stupně. On startoval jako nadporučík, někde v této části letu byl povýšen na majora a moskevský rozhlas už mluví o majoru Jurii Gagarinovi. Pod průletem pod Jižní Amerikou při vstupu nad Atlantický oceán vystupuje kabina ze zemského stínu, znovu se dostává na tu osvětlenou část našeho globu, vstupuje nad africký kontinent a někde mezi nad Tureckem přechází zpátky nad Evropu, no a přistává v 7 hodin 55 minut po 108 minutách letu na břehu řeky Volhy, nedaleko Saratova. Možná, kdybych byl Rejpal, tak se můžu zeptat, že ten moskevský rozhlas to hlásil až hodinu po startu. To znamená, že to celosvětově utajovali, anebo to bylo možná takový jakoby zadní vrátka, kdyby se to nepodařilo? Sověti v podstatě vždycky všechny starty utajovali. Nikdy neoznamovali starty předem. V podstatě první start, který Sověti oznámili předem, byl start Vladimíra Remka, který díky tomu, že to byl mezinárodní let, se v podstatě dost dobře nedal vzhledem k zahraničním partnerům úplně utajit, protože ty byli na kosmodromu, ty informace proběhly, byly samozřejmě o výsiku našich kosmonautů známé. Takže tam se v podstatě poprvé přenášel start, dá se říct přímým přenosem. Jinak oni opravdu to utajovali, ta jejich standard byl v tom, že pokud se ten start povedl, teprve potom ta sonda dostávala jméno, do té doby to byla kabina pouze pojmenovaná Kosmos. Kosmos a číslo pořadové, takže my máme v evidenci světové je veliké množství kabiny, které jsme měli Kosmos a nějaké číslo. To jsou v podstatě všechno neúspěšné starty, které se dostaly do vesmíru, ale nefungovaly tak, jak měly, takže nedostali jméno. Zjednodušeně řečeno, kdyby se Gagarinu start nepovedl, tak by to nebyla kabina Vostok 1, ale kabina Kosmos, nějaké číslo. Velice zajímavé záběry nám ukáže tohleto video. To jsou vlastně autentické záběry z okamžiku startu. Jurij Gagarin, Sergej Koroljov, členové státní komise. Část těch záběrů je předtočená, část těch záběrů je dotáčená dodatečně, drtivá většina jsou ale autentické záběry loučení Sergeje Koroljova právě s Jurijem Gagarinem. No a tady už máme Vostok na startu, tady už je Sergej Koroljov připravený v bungru startovacím, no a Vostok startuje.
Tady právě byla vidět vlastně ten aerodynamický kryt, který vlastně v té chvíli zakrýval tu kabinu. Přesto vlastně v tom aerodynamickém krytu byl velký otvor, který právě umožňoval v případě nějakého problému katapultování Gagarina ven z kabiny. No a teďka už jsme se dostali o těch 108 minut nebo o něco více zpátky. Tady už je kabina po přistání, už je u ní Koroljov, už jsou u ní další odborníci. Vidíte, že to je opravdu v podstatě těsně na břehu Volhy. Tadyhle to už byl okamžik, kdy vlastně přesně v místě přistání kabiny zatloukli kolik, aby se přesně to místo vědělo. Tady už vrtulník odnáší tu kabinu. To místo, na kterém Jurij Gagarin přistál, je do dneška označeno, je tam do dneška památník. Tady jenom ukázka vlastně, aby jsme si udělali představu, kolik tam bylo místa, nebo jak málo tam bylo místa. Jak jsem říkal, kulová kabina, v které seděl kosmonaut. Bavíme se o Gagarinovi, samozřejmě všech šest pilotů, kteří letěli v kabinách Vostok, ať to byl po Gagarinovi Titov, Nikolájev, Popovič, Těreškov, Habikovský, tak vlastně letěli v té malinké kabině, usazení v katapultovacím křesle, 7 kilometrů před dopadem na zem, před přistáním, se pyrotechnicky odstřelil kryt, který měli za hlavu, zhruba metr průměr v kryt, a to katapultovací křeslo se vystřelilo ven. Uvidíme to zase za chvíli na videu. Přístrojový úsek s brzdící motorem, no a tady máme vlastně ještě jednou tu kabinu a zase tam vidíte to vlastně umístění toho kosmonauta v té kabině. Můžete vysvětlovat, ale pro lajka, tohle celé vyletělo nahoru a tohle celé se vracelo na zem? Tohle to celé vyletělo nahoru, celé se to nevracelo na zem. Tady máme vlastně ty poslední okamžiky toho kosmického letu. Zapálení brzdících motorů v 10 hodin 25 minut moskevského času. Brždění potom mělo dojít k oddělení toho přístrojového úseku od té vlastní kabiny, aby se ta kabina, která byla nastavena tak, aby se správně stabilizovala a vstupovala do atmosféry tou částí, která byla nejvíce chráněna tepelnou ochranou. K tomu ale u letu Jurija Gagarina nedošlo. Nedošlo k odpojení kabelového svazku, který vlastně spojoval tu vlastní kabinu s tím přístrojovým úsekem, a ty dva díly se neodpojily. Zůstaly spojeny, tím pádem se ta kabina nestabilizovala, ale začala rotovat i s tím přístrojovým úsekem. Bylo to velice nebezpečné v případě, kdyby se to opravdu nepodařilo rozpojit. Tak by to pravděpodobně celé schořilo v horní vrstvách atmosféry. Ta nebezpečná situace trvala celých 9 minut, až po 9 minutách došlo buď k přetržení nebo přepálení toho kabelového svazku a oddělily se ty dvě části, jak ten přístrojový, který už nebyl potřebný a schořil v atmosféře, tak vlastní kabina se dokázala stabilizovat a vstoupit do horní vrstev atmosféry tak, jak měla, to znamená tou spodní stěnou, která měla nejsilnější ablativní štít, který dokázal chránit tu kabinu před teplotou až 2500 stupňů Celsia, která vlastně na té špici v okamžiku, kdy ta kabina vstupuje do té atmosféry rychlostí 8 km za sekundu a brzdí pouze tím, že se tře o tu atmosféru, tam není žádné jiný způsob brzdění, než tady to aerodynamické, tak tam vzniká to přehřáté plazma, které vlastně opravdu se dostává až tady do těch teplot. Potom, co kabina prošla úspěšně tím aerodynamickým bržděním, někde ve výšce kolem 7 km nad zemským povrchem se Jurij Gagarin katapultoval, přesněji teda automatika ho katapultovala, vystřelila z kabiny. No a on potom přistával na vlastním padáku a kabina přistávala také na vlastním padáku. Kabina dopadla zhruba o 5 minut dříve, o několik set metrů dál, než později přistál Jurij Gagarin. No a tady už máme ten okamžik toho přistání. Takže tohle je celá ta sekvence s tím, že pouze tahle ta část tam neměla být. Tohle to bylo to, co se stalo, co se nepovedlo, co bylo vlastně navíc. A tady máme už právě ukázku toho místa, toho problematického místa,
Tady to je ten kabelový svazek, který vlastně propojuje elektronicky celou kabinu s přístrojem úsekem. A tady v tom, řekněme, hrnci nahoře je zaprvé ten vlastní konektor, což je tohleto místo, a je tam pyropatrona, která pomocí takové malinké gilotiny vlastně ten kabel měla přetnout a celé této zařízení mělo vlastně odpadnout pryč. To je to, co se nestalo. Důvodem bylo to, že brzdící motor vypl o zhruba vteřinu dříve, než měl. Tím pádem se nedokončila ta sekvence brždění a nenastala další sekvence, která v rámci které právě mělo dojít k odpojení té kabeláže. Takže nebyla tam žádná náhradní rezervní sekvence nebo rezervní způsob, jak ten kabel oddělit. Naštěstí se to teda nakonec povedlo a Jurij Gagarin úspěšně prošel touhletou částí přistání. Tady už na kresbě, na animaci, okamžik v té výšce kolem se 2 km, kdy už z té kabiny, která už v té době padala rychlostí v úzovkách jenom několik set metrů za sekundu, se vystřeluje katapultovací křeslo s Jurijem Gagarinem. Následně se vypouští padák, křeslo se odpojuje, dopadá samostatně. No a tady vidíme ten záběr, okraj, břeh široké řeky Volha. Tady přistává kabina, tady přistává Jurij Gagarin. A myslím, že i ten padák už byla automatika, ne? Tohle to byla všechno automatika. Vědci se, nebo odborníci se neshodli, jestli tu katapultáž inicioval Jurij Gagarin sám, nebo jestli se spolehl na tu automatiku, protože on v té době už musel pochopit, že ta automatika v té předcházející fázi selhala. A on samozřejmě tady v té fázi už mohl tu iniciovat to odpálení toho krytu sám. A ta katapultáž pašla automaticky zhruba 2 vteřiny po tom odstřelení toho krytu. Ale neví se, jestli to udělal on nebo jestli tady zapracovala ta automatika správně. Mně spíš přijde, že on se tam musel hrozně motat, že hrozně se to s ním muselo točit. Když to bylo stabilizovaný nahoře a že pár minut potom už má jakoby ten člověk logicky přemýšlet a udělat takovýhle klíčový řešení, prostě teď nebo nikdy. To je právě o tom, proč vybírali vojenské piloty. Protože ty vojenští piloti tyhle ty věci zvládnou. Oni umějí velice rychle pracovat, velice rychle reagovat a umějí se velice rychle vrátit v podstatě z nějaký nestandardní situace do té standardní. Ta rotace té kabiny rozhodně 10-minutová byla velice nestandardní, ale potom ten několikaminutový další průchod tou atmosférou, kdy on už viděl, že vlastně ta loď se stabilizovala a že už je to asi tak, jak to má být, by mu měl stačit k tomu, aby se uklidnil, aby se srovnal a už zase začal fungovat tak, jak jako pilot fungovat má. Samozřejmě nikdo to před ním nikdy nevyzkoušel, nikdo to před ním nikdy neudělal, takže není jisté, on sám nevěděl, jak to bude probíhat. Samozřejmě zkušební katapultáře právě z toho Ilyushinu dělali, zkoušeli, měli, ale není to let, je to jenom nácvik. No a tady už máme autentický záběr na kabinu na zemi, už po přistání. Vidíte, že ta kabina je značně devastovaná, značně ohořelá. Jak ta sekvence přistávací probíhala, si ukážeme na krátkém videu, které je z filmu Gagarin první ve vesmíru, a kde vlastně samozřejmě s nějakou malou uměleckou nadsázkou a licencí je vlastně celá ta přistávací fáze zobrazena. No tohle to už je ten okamžik, kdy vlastně už měla být rozdělená ta kabina od toho přístrojového úseku a není, kdy se opravdu rotovala, motala celá ta kabina. Už v okamžiku, kdy vlastně vstupovali do první části atmosféry, proto už je tam i to ohřívání té kabiny. V tuhle tu chvíli s tím ten Gagarin nemohl vůbec nic udělat, to je už úplně mimo jakýkoliv možnost jeho zásahu. Teď už je oddělená, teď už padá správně. Ten okamžik to oddělení tam nebyl na tom vidět. Teďka vlastně už se ta kabina stabilizovala, ta kulová, a už padá tak, jak má.
plazma na, tý, na, na, té, na té náběžné hraně. Zatím by okénky opravdu v tuhle tu chvíli mohlo být 1600 až 2000 stupňů Celsia. Ta kabina je stabilizovaná vlastně tím, tím svým tvarem nebo těžištěm uvnitř té koule, no a je chráněna ablativním štítem. Teď už je okamžik, kdy vlastně se Gagarin je vystřelen, už je vlastně na svém padáku, ale ještě pořád je v sedačce. Až když se stabilizovala celá ta, celý ten jeho let, tak se vypustil padák a teprve krátce nad zemským povrchem se vlastně z něj uvolnila i ta sedačka, aby nepřistával s tou těžkou sedačkou, která už nebyla v té chvíli potřeba. Takže teďka bude odhozená ta sedačka a vlastně Gagarin přistává už jenom na vlastním padáku. Tak aby ta sedačka dopadla v podstatě těsně do míst, kde dopadal Gagarin, protože ona se opravdu odpojovala relativně pár set metrů nad zemí, takže neměla možnost nikam dál ulítnout. Proto třeba později při záběrech Valentíny Těreškové, když sedí u své kabiny, tak už je tam právě i ta sedačka, je to všechno už stažené vlastně do jednoho místa. Jurij Gagarin přistál trochu jinde než měl, takže vyzvedávací a záchranné jednotky to k němu měly poměrně daleko, ale poměrně rychle se o něj postarali místní kolchozníci. On dopadl na pole, kde, na kterém kolchozníci se svou dcerou pracovali. Tady to byli první, které se o něj postarali, když zjistili teda, že jim spadl z nebe a že to je sovětský občan. Díky také tomu, že tam měl ten veliký nápis SSR, CCCP na helmě, ten tam původně nebyl, ten tam byl opravdu na tu helmu dopsán až v den startu, právě proto, aby bylo možné vlastně toho kosmonauta identifikovat okamžitě po přistání, že to není žádný zahraniční cizí agent nebo opravdu někdo, kdo spadl z vesmíru. Tohle to už je záběr o něco později, kdy už je Jurij Gagarin po tom, co byl z toho pole odvezen do místního kolchozu, kde si odpočinul. Už jsou zde vojáci z místní nedaleké posádky, kteří byli zalarmováni a přijeli na místo pomoc Gagarinovi. V tuhle tu chvíli už na sobě nemá ani vlastní skafandr, ani ten vrchní červeno-oranžový overall a je oblečený už pouze v tom teplotním nebo tepelném obleku, tepelně izolačním obleku, který měl jako spodní vrstvu oblečení. Takže v tuhle tu chvíli na něm už chybějí další dvě vrstvy oblečení. No a tohle to už jsou ty okamžiky, kdy teda už přijímal první oslavné a radostné okamžiky. A kdy vlastně, jak sám píše ve své knize, rozdal první autogramy. Pro něj to bylo něco neočekávaného, nečekaného, že mu ti lidé začali strkat do ruky lístečky a chtěli jeho podpis, protože on samozřejmě do té doby jako absolutně neznámý, byť kandidát na kosmonauta, ale absolutně neznámý člověk, nikdy svůj podpis nerozdával. A tohle to byly první okamžiky, kdy vlastně rozdal svůj autogram, potom těch autogramů samozřejmě, řekl bych, rozdal 100 tisíce. Tohle to je původní cedulka na místě přistání. My jsme na tom videu viděli, jak tam zatloukají kolik, aby se to místo přesně identifikovalo. Takže tohle to je to místo nebrat, neostraňovat 12.4.1961, 10 časů 55 minut, 10 hodin 55 minut moskevského času. No a později tam byl k tomu ještě dostavěn malinkatej památníček, který v podstatě píše to samé, že v tomto místě přistál dne toho a toho první kosmonaut světa. Takže to je ten vlastní Gagarinův let. Z Gagarina se stala celebrita okamžitě už během letu, tím okamžikem, kdy to vlastně v těch 10 hodin moskevský rozhlas vyhlásil, tak to jméno se dostalo do povědomí celého světa.
Dva dny po přistání 14. dubna přilétá Jurij Gagarin do Moskvy, je přijat nejvyšším představitelem Sovětského svazu Nikitou Chruščovem, je přijat během cesty z letiště do Kremlu a na Rudé náměstí ty cestu limují 100 000 Moskvanů. Poprvé vlastně prožívá to, co bude prožívat od té doby opakovaně, nesčetněkrát oslavy. Na Rudém náměstí pod mauzolem, kde dostává nejvyšší pocty, je skupinka dalších lidí v civilu, kteří nesmějí být poznáni. Stojí tam Sergej Koroljov, stojí tam German Titov, Grigory Neljubov, všichni ty další, kteří čekají, až na ně přijde řada, že budou potom také oslavováni, ale první je prostě jenom jednou. První zahraniční cesta Jurije Gagarina vede už 28. dubna, to znamená vlastně 14 dní, necelé 3 neděle po přistání do Československa. 28. dubna přilétá Jurij Gagarin do Prahy. Tahle ta druhá fotografie je právě z jeho pražské návštěvy. No a po Praze následují stovky a stovky dalších cest. Jenom v roce 1961 navštíví asi 16 států. Všude je vítán jako největší hvězda, největší světová celebrita. Se všemi poctami, které Gagarin dostává, se spojí i spousta alkoholu, spousta setkání s krásnými ženami. Ukazuje se, že Jurij Gagarin není imunní vůči mladým ženám, není imunní vůči alkoholu, což bylo jeho prokletí. Jsou s tím velké problémy, nebo on s tím má především velké problémy, nebo ještě lépe řečeno, lidé kolem něj, jeho manželka, lidé ze sovětského kosmického programu s tím mají velké problémy udržet Gagarina v nějakých rozumných mantinelech. Gagarin byl velice citlivý, velice empatický. On byl v podstatě v Sovětském svazu postaven na úroveň Boha. Miliony Rusů se k němu upínali jako šanci, aby si jim zlepšil život. Psali mu tisíce a tisíce žádostí, dopisů, prozeb. On se snažil, samozřejmě na všechno odpovědět nemohl, snažil se ale s těmi dopisy pracovat. Minimálně tím, že na ně dal svoji parafu a připsal tam, prosím, vyřiďte, a předával je dál. Takže řadě lidí pomohl, ale samozřejmě to bylo neskutečně nemožné všechno zvládnout. A on si postěžoval, že ho vlastně připravovali na vesmír, připravoval na tenhle do vesmíru, nikoliv na miliony lidských očí, které se k němu potom budou upírat. Problémy Gagarina s ženami byly známé. Asi největší průšvih Gagarin zažil v říjnu roku 1961, kdy se celá velká skupina kosmonautů i s rodinnými příslušníky rekreovala v Zotavovně na Krymu, u města Foros na Krymu. Už to bylo krátce po letu druhého kosmonauta, v té době už tam byl na poletové rehabilitaci i German Titov. No a Jurij Gagarinovi se tam celou dobu líbila mladá zdravotní sestřička Anna. Tohle to už je teda fotografie z mnohem pozdější doby. Ale Anuša, jak ti říkali, byla Gagarinovi velice sympatická, což samozřejmě zjistila i manželka Gagarina Valentina. Gagarina velice přísně hlídala, ale neuhlídala.
3. října večer se Gagarin vydal hledat Anušu do jejího pokoje, našel ji. Ona ho sice, aspoň podle jejich slov později sdělených, vykázala, aby okamžitě odešel, no ale on zamkl pokoj a chtěl tam zůstat. Ovšem už v té době ho manželka hledala, poměrně rychle pochopila, kde by měl být. No a našla ten správný pokoj, začala buštit zvenku na dveře. No a Gagarin, aby se nemusel konfrontovat s manželkou, tak přes balkón vyskočil z toho pokoje. Ono to bylo pouze 2 metry nad úrovní terénu, ale alkohol, který měl v sobě, a popínavé rostliny, které byly na povrchu té zotavovny, způsobily to, že ztratil rovnováhu a z té výšky zhruba 2 metrů dopadl hlavou na betonový obrubník chodníku. Bylo to velice vážné zranění, roztříštěná lebka, vpáčené kusy lebky do vnitřní části hlavy, veliká ztráta krve. Zapracovali lékaři z nedaleké vojenské základny plus lékaři z zotavovny. Gagarin byl stabilizován, převezen do Moskvy. O pár dní později se měl účastnit sjezdu komunistické strany Sovětského svazu, kde měl být v podstatě hlavním hrdinou, protože to bylo vlastně pár měsíců po jeho letu. No, velká rána, kterou měl nad okem, nad pravým okem, ukazuju na druhou stranu, se nepodařila dostatečně zamaskovat. Takže oficiální fotoreportéři nebo fotografové na sjezdu měli nařízeno fotografovat Gagarina tak, aby ta rána na tom čele nebyla vidět, což samozřejmě neúplně se povedlo. Takže Gagarinovi pomohli historkou, že na Krymu nesl v náručí svoji dceru, kterou tam měli sebou, a zakopl, aby dceru nezranil při páru, tak ji zvedl nad hlavou, no ale přitom on sám dopadl hlavou na kámen, ale zachránil zdraví své dcery. To už je. Později těch konfliktů s ženami bylo více. Další je známý někdy z roku 1964 nebo 65, kdy ho opět Valentina, manželka, vychytala v hotelovém pokoji s mladou dámou. Ovšem to bylo v 7. patře hotelu, takže Gagarin už nemohl použít únikovou cestu přes balkon a několik dní nosil na tváři stopy po nechtech své manželky. Píše se rok 1967, nebo blíží se rok 1967, rok 50. výročí Velké říjnové socialistické revoluce. My starší víme, co to bylo za výročí, ti mladší, ať si to najdou v encyklopedii nebo na Google. No a samozřejmě Sověti se rozhodli, že u příležitosti tohoto výročí přistanou na Měsíci. Gagarin nebyl přímou součástí měsíčního programu. Gagarin byl v oddíle, on se chtěl vrátit do vesmíru, nebylo mu to umožněno. On chtěl létat, nebylo mu to umožněno. Nakonec přece jenom dostal od Sergeje Koroljova slib, že se proletí v jedné z prvních nových kabin Sojuz. Bohužel Koroljov v lednu roku 1966 umírá na operačním stole při v podstatě banální operaci, při které ovšem byla zjištěna rakovina ve velice pokročilém stádiu a nebylo už možné ho zachránit. Přesto program Sojuzu pokračuje. Pro let Sojuzu 1, pro první zkušební let Sojuzu 1 je nominován velice dobrý přítel Jurije Gagarina Vladimír Komarov a Jurij Gagarin jeho náhradníkem. Let skončí v dubnu roku 1967 tragédií, kdy se Vladimíru Komarovovi při přistání neotevře padák a kabina dopadne nebržděně na zem. Je zničena, Komarov samozřejmě zahynul.
No a to znamená pro Gagarina v podstatě jakoukoliv ztrátu, jakékoliv šance znovu se dostat do vesmíru. Takže on se v té době už vrátil v podstatě do letectva, vrátil se především, nebo začal především studovat, studoval Žukovského vojenskou akademii, protože pochopil, že je potřeba, aby se mohl vrátit do kosmického oddílu a je potřeba mít vyšší dokončené vysokoškolské vzdělání. Tak jako měli jeho kolegové, kteří vlastně v té době už létali. Takže tady máme fotografie Jurije Gagarina někdy z přelomu roku 1967 až 68, z doby, kdy už se vrátil do pilotního výcviku. No a podívejte se, já vám k tomu přidám fotografii Jurije Gagarina z roku 1961. Ten rozdíl několika let je tam více než výrazný, především samozřejmě problémy s životosprávou, problémy asi s alkoholem zapříčinili, že Jurij Gagarin už není ten mladý, usměvavý, 27-letý kosmonaut, ale už je to o něco starší, obtloustlý pilot. V roce 1968 v lednu ukončuje Jurij Gagarin studium na Žukovského akademii závěrečnou zkouškou. 17. února 1968 obhajuje diplomovou práci na téma v podstatě opakovatelně použitelných kosmických prostředků, takže nějakých kosmoplánů. 13. března se vrací do leteckého výcviku, znovu si obnovuje své letecké zkušenosti. 22. března letí předposlední plánovaný let s instruktorem. On samozřejmě nikdy od okamžiku, když vstoupil do oddílu kosmonautů, nikdy neseděl v kabině vojenské stíhačky sám. Vždycky pouze s instruktorem. Nikdy mu nebylo umožněno letět sám tak jako předtím. Do té doby má na svém kontě během té letecké přípravy 18 startů. Literatura uvádí 7, některá 17 nalétaných hodin. Pravděpodobnějších bude jen těch 7 hodin, protože ty jeho lety byly opravdu krátké. To je opravdu zlétnout, udělat nějakou figuru, nějakou úlohu a okamžitě se vracet. 27. března roku 1968 je pro Gagarina velký den. Na ten den má naplánovaný 2 starty ve stíhačce. Dopoledne má letět naposledy s instruktorem v MIGU 15 UTI v tom dvoumístném MIGU. Ale především odpoledne má poprvé startovat sám v MIGU 17. Od roku 1960, kdy přišel do oddílu kosmonautů, opravdu to poprvé, kdy by měl sedět ve stíhačce sám. Otázka kvality výcviku sovětských kosmonautů se přetřásá do dneška dlouhodobě. Bylo to samozřejmě velice problémové. Konkrétně v případě Gagarina před výběrem mezi kosmonauty od okamžiku, kdy dokončil leteckou školu v roce 1957 v Orenburgu, do toho roku 1960, do začátku roku 60, kdy vstoupil do oddílu kosmonautů, nalétal 253 hodin. Letiště Čkalovskoje, škola Orenburg, jeho umístění na Sibiři v Murmansku, stroje jak 18, MiG-15, MiG-17, 21, Ilušin 14. Od roku 1960, od okamžiku vstupu do oddílu kosmonautů, až do své smrti v roce 1968, nalétal pouze 78 hodin a vždy jedině s instruktorem, nikdy ne samostatně. Takže vidíte, že ten výcvik byl opravdu velice žalostný, letecký výcvik kosmonautů. 27. března byla to středa, stejně tak jako byla středa jeho den, kdy letěl do vesmíru, tak středa 27. března 1968, dopolední let, poslední dopolední let s instruktorem. Instruktora mu dělal Vladimír Seryovin, špičkový sovětský pilot, nositel zlaté hvězdy hrdiny Sovětského svazu za válečné výsledky. MiG-15 UTI, mimochodem MiG vyrobený v československých vodochodech, bortové číslo 625, start z letiště v Čalovskoje 10 hodin 18 minut, nastoupání do prostoru, v kterém měli cvičit, to je ten žlutý prostor,
měli v podstatě udělat pouze několik obratů. Byla to opravdu jenom zkouška, v podstatě poslední prověření těch pilotních dovedností Jurije Gagarina před tím odpoledním startem. 10 hodin 18 minut start, 10 hodin 30 minut Jurij Gagarin se ozývá z prostoru, v kterém letí. Ozývá se, že je úkol dokončen a žádá o povolení návratu na letiště. To povolení mu je uděleno a posádka už se nikdy neozve. Zhruba o minutu později havaruje, o dalších mnoho desítek minut později je to místo havárie teprve objeveno bez jakékoliv šance. Na místě, na kterém MiG-15 s Gagarinem a Seryoginem havaroval, jsou do dneška vidět osekané břízy, tak jak ta stíhačka klesala, dopadala, jak poškodila 14 stromů, které v tom prostoru byly. 10 hodin 31 minut nedaleko vesnice Novoselovo, 65 km od letiště, z kterého vylétli. Tady jenom z výsledku šetření bylo prokázáno, že posádka do poslední chvíle pracovala, do poslední chvíle měla ruce a nohy na pedálech a na ovládacích prvcích. Vypadá to, že z původně asi střemhlavého letu se snažili ten let vybrat. Skoro se jim to povedlo. V okamžiku dopadu měli rychlost 680 km za hodinu. Ale z toho původně 90-stupňového pádu to vybrali už zhruba o polovinu. Klesání 145 metrů, přetížení kolem 11G. Všechno by posádka měla vydržet. Bohužel jim chyběly zhruba 200 výškových metrů a zhruba dvě vteřiny letu na to, aby to dokázali vybrat. Nedokázali, zasekli se v oblasti březového háje, do v podstatě velkých mokřin. V tom místě je do dneška nebo dnes vystavěn památník věnovaný právě Jurij Gagarinovi. Břízy v tom okolí, které byly ty, které Gagarinovo letadlo pokosilo, jsou do dneška označeny. Tato bříza je jeden ze 14 stromů sražených letadlem Gagarina i Seryogina při jejich pádu, při havárii. Takže do dneška jsou tyto stromy označeny a jak vidíte, obsypány květinami. No teda si to chápu, že on zase neletěl sám, ale ne s instruktorem, ale už jako hlavní pilot, nebo? On vždycky letěl jako pilot. Instruktor tam vždycky seděl jenom, aby mu pomáhal. Tam došlo... Ale že tam zase seděli jakoby dva. Dva tam byly. Ta havárie se nikdy přesně nevyšetřila, nikdy se přesně nezjistilo, co se tam stalo, protože oni nebyli v radiovém spojení v tu chvíli. Pravděpodobně, s velikou pravděpodobností, po tom, co bylo vyloučeno několik variant, jako je srážka s ptáky, s husami, jako je srážka s meteorologickým balónem, pravděpodobně došlo k tomu, že v té oblasti se objevil další letoun. On tam opravdu v té oblasti měl být ještě jeden experimentální Suchoj, mám dojem, že Suchoj 15, a to myslím, že Suchoj 15. Ale ten měl být v 11 kilometrech. A předpokládá se, že pilot toho Suchoje zabloudil a slétl se podívat pod mraky, kde je, aby našel správně letiště. A v tom okamžiku se asi ne přímo střetl, protože stopy nějaké srážky na Gagarinovo letadlo nebyly známy, ale pravděpodobně si dostal do těsné blízkosti Gagarinova letadla a Gagarin pravděpodobně ten svůj stroj prudce strhl, aby zabránil té nehodě a ten MiG-15 v tomto dvoumístném provedení UTI navíc s přídavnými nádržemi, které tam byly namontovány úplně zbytečně, kde byly prázdné, byl velice náchylný na přepadnutí do vývrtky. Takže to je pravděpodobně, ale ta posádka to věděla, snažila se tu vývrtku právě vyrovnat a už to prostě nezvládli, už to nešlo. A černá skřínka? To nebylo nic. Vojenské letadla nemají černé skřínky do dneška. Takže tohle to je takhle Sověti přišli o svého
o svého kosmonauta číslo jedna, tady záběry zdrcené manželky, matky a Martiny Tereškové, tady už pak je hrob Julie Gagarina a Seriogina v kremelské zdi. Krátké video z této události. Scene to be remembered. The entire Soviet nation in mourning, the world in sympathy. Yuri Gagarin, the first spaceman, was dead, killed in a plane crash. With him on that tragic flight was Vladimir Seregin, test pilot. Gagarin and his comrade were given a full military funeral. The Russian people, the Soviet chiefs of... Brežněv, v té době už vlastně Chruščov nebyl. Beliájev a Gagarinova rodina, manželka, Vladimira Tereškova manželka. Občas se lidé ptají, proč byl s Gagarinem pohřben i Seriogin. Je to proto, že i Seriogin byl hrdinou Sovětského svazu. I Seriogin měl v podstatě veliké zásluhy, na, hlavně válečné zásluhy. Na Čeští Sovětská jsou. Tady právě jsou vlastně ty koje nebo ty výstupky v, tom, v té zdi kremelské, do které jsou vlastně ty urny uloženy. Takže i Seriogin je vlastně tam uložen, jeho popel do kremelské zdi. Takže Jurij Alexejevič Gagarin 9. března roku 1934 až 27. března roku 1968. Pojďme se ještě teďka ve stručnosti podívat na události, které vedly k letu Jurija Gagarina. Jak jsem říkal, 7. března roku 1960 byl oficiálně zřízen oddíl kosmonautů. On ve skutečnosti začal pracovat o několik dní dříve, ale tady máme 20, nejsou tady všichni vojenští piloti, kteří vlastně do toho oddílu patřili. Tady máme Gagarina, tady máme Koroljova, tady máme další kosmonauty. Z těch 20 lidí z prvního oddílu se jich do vesmíru dostalo 12. Gagarin, Titov, Nikolájev, Popovič, tady potom ještě Vykovský a tady ještě potom přišla Vostokem 6 Valentina Tereškovová a ta nebyla součástí tohoto oddílu, tak proto je tady není uvedena. Potom Vladimír Komarov ve Voschodu 1, Beliájev s Leonovem ve Voschodu 2, první výstup člověka do volného kosmu, Alexej Leonov a další kolegové. Takže to je 12 z těch, kteří se dostali do vesmíru, někteří jednou, někteří jako třeba Gorbatko dokonce třikrát. Zbývajících 8 členů tohoto oddílu se do vesmíru nikdy nepodívalo. Valentin Bondarenko zemřel krátce před letem Jurije Gagarina na následky popálenin, které si způsobil při tom, když opouštěl po několika denním experimentu barokomoru a v podstatě jeho vlastní chybou na něm spál jeho overall, utrpěl velice, velice těžké popáleniny a zemřel. Další byli z oddílu, další opustili oddíl buď ze kvůli nezvládnutí výcviku nebo ze zdravotních důvodů, nezvládnutí výcviku Rafikov, zdravotní důvody Varlamov, Zajkov a ještě jeden, který Kartašov. No a zbývající 3 opustili oddíl z disciplinárních důvodů. Případ kosmonauta Grigorie Neljubova a jeho dvou kolegů Ivana Anikieva a Valentina Filatěva, kteří byli zachyceni policií nebo vojenskou hlídkou pod napilem stavu a pro konflikt, který vyvolali, byli následně z oddílu vyloučeni. Velice problematický je životní příběh Grigorie Neljubova, který byl po svém vyloučení z oddílu v podstatě vymazán z veškeré historie. Tady máme jednu z fotografií části toho oddílu.
Vidíme tam Nikolájeva, Gagarina, Sergej Koroljova, Karpov to byl velitel oddílu. No a hlavně tady vzadu vidíme člověka uprostředka Grigorie Neljubova. To je fotografie, kterou jsme dlouho neznali. My jsme tu fotografii dlouho znali v takovémhle provedení, kdy nám tam Grigorij Neljubov chyběl. Takovýhle fotografii, na kterých Grigorij Neljubov byl a nebyl, existuje více. On byl opravdu vymazán v podstatě ze sovětské kosmické historie, byť částečně právem, částečně neprávem. Jeho příběh je velice složitý. My si pamatujeme, že jsem ho tam uváděl mezi těmi posledními třemi. Posádka pro Vostok 1, hlavní pilot Jurij Gagarin, záložní pilot German Titov a v podstatě podpůrný pilot nebo třetí pilot, třetí v té posádce nebo pro přípravu Grigorij Neljubov. Jurij Gagarin odletí do vesmíru, no a v podstatě by se měla celá ta posádka posunout, to znamená další let poletí German Titov, Grigorij Neljubov bude záložníka. Ale nebylo tomu tak. German Titov se opravdu do kabiny Vostoku 2 dostal, 6. srpna odletěl, ale Grigorij Neljubov mu nedělal náhradníka, náhradníka mu dělal Adrian Nikolájev a Grigorij Neljubov zůstal opět ten třetí. No a když už bylo jasné, že ve Vostoku 3 poletí Adrian Nikolájev a Pavel Popovič mu bude dělat náhradníka a Grigorij Neljubov tam pravděpodobně nebude vůbec té posádce, tak už mi bylo jasné, že v tu chvíli už asi jeho šance jsou velice nízké na let do vesmíru. Do toho přišel právě incident s vojenskou hlídkou na podzim roku 1962, kdy celá trojice pod vlivem alkoholu velice neuváženě a neslušně komunikovala s hlídkou na vojenském nádraží. S tím, že všichni tři byli exemplárně okamžitě vyloučeni z oddílu kosmonautů, Anikiev, Filatěv i Neljubov se vrátili ke svým posádkám, no ale nejhůře to nes Grigorij Neljubov, který viděl, jak jeho kolegové postupně létají do vesmíru. No a krátce na to spáchal sebevraždu tím, že vstoupil před rozjetou lokomotivu. Mluví se o tom, buď že to byla nešťastná náhoda, že to bylo v opilosti, ale pravděpodobně to byla opravdu jeho volba. Druhý nešťastný příběh, ale tady v tom případu opravdu nešťastný, Valentin Bondarenko, nejmladší z oddílu, 24-letý kandidát, uhořel nebo zemřel na následky velice vážných popálení 23. března roku 1961, krátce před letem Jurije Gagarina. Dlouhá léta na jeho náhrobku v Nažbitově nesmělo být to, co se tam smělo objevit až po pěrestrojce, kdy se teprve potom smělo pod jeho jménem objevit, že byl členem prvního oddílu sovětských kosmonautů. No, samozřejmě nejenom o přistání na měsíci americkém, ale i o sovětském prvním kosmonautovi se vede spousta polemik a řečí o tom, jestli vůbec Gagarin ve vesmíru byl a jak to s jeho letem bylo. Hodně tyhle ty konspirační teorie přiživovali italští radioamatéři, bratři Achille a Giovanni Battistovi, kteří u Turína měli poměrně silnou přijímací stanici, pomocí které údajně chytali komunikaci sovětských kosmických lodí. Já si osobně myslím, že to pravda není, ale to už je jiná věc. No a z jejich a dalších konspiračních teorií vychází několik variant, že už 2. února 1961 z kosmodromu Baikonur letěl první neznámý kosmonaut. První kosmonaut, kterého neznáme, ale který by to byl, nevíme, protože všech 20 men prvního oddílu kosmonautů je známých.
No, zemřel už během letu na srdeční selhání a právě bratři Batistové zachytili, mají nahrávky jeho dechu a tepu, pomalu slábnoucího tepu srdce a podobné záležitosti. To bylo 2. února. 7. dubna 61, týden před letem Julie Gagarina, údajně měl do vesmíru vzlétnout Vladimír Iljušin. Syn tvůrce sovětských letadel Iljušin. Vladimír Iljušin není fiktivní postava jako první neznámý kosmonaut. On opravdu byl pilotem, ale nikdy nebyl v kosmickém výcviku. Údajně měl letět toho 7. dubna, ale při pokusu, no, při přistání po 3. obletu Země se nepovedlo přistání v Sovětském svazu. On dopadl do Číny, kde se těžce zranil a zůstal pak na léčení v Číně. Tohle ten příběh je částečně pravda. Vladimír Iljušin se opravdu těžce zranil a byl léčen v Číně, akorát, že to nebylo po kosmickém letu, ale po havárii v automobilu. No a 12. dubna letěl teda Jurij Gagarin a vlastně v podstatě fiktivně získal to prvenství, které nemohlo být přiznáno Vladimíru Iljušinovi, protože byl rozbit a nemohl být představen světu. Takže vlastně za něj tu poctu získal Jurij Gagarin. Tady máme Vladimíra Iljušina, on zemřel před několika lety a až do své smrti se velice dobře vždycky bavil, když ho novináři méně či více často žádali o rozhovor na téma jeho kosmického letu. On nikdy tenhle samozřejmě nepotvrdil, ale vždy s úsměvem ho nikdy ani nedementoval. Vždycky ten příběh nechal otevřený, nikdy k tomu žádný rozhovor neposkytl a myslím si, že si to dobře užíval, ten svůj příběh toho, že teda měl být údajně prvním sovětským kosmonautem ve vesmíru. No a to je z mé strany všechno. Já vám děkuji za pozornost. Připomínáme si 60. výročí okamžiku, který otevřel vesmír, okamžiku, který pokračuje až do dneška, který měl následování při přistání prvních lidí na měsíci, v současné době mezinárodní vesmírná stanice, plánované cesty do hlubokého vesmíru, návrat na měsíc, cesty na Mars. Děkuji za pozornost, přeji vám krásný den. Nashledanou. Máte prý majore 27 a svět je mladý podle vás.